A tohle je další nákup v obchodě Kombinat, který používá polské konopí. Tady jsou tkaničky, které vydrží víc než čistě bavlněné, protože jsou z 50% konopné, vyrobené v Polsku a nekloužou jako ty plastové. Čepice 50% konopí, 50% bavlna. Je velmi příjemná a díky konopí hřeje. Vybrali jsme tu s menší nášivkou, která půjde stejně pryč a jde jednoduše opárat. A pak tu máme vestu, 30% polské konopí, 70% konvenční bavlna. Bohužel tu nejsou žádné vnitřní kapsy, ale alespoň ty venkovní jsou takto ohraničené, takže se nemusíte bát, že vám věci vypadnou. Jsou docela prostorné. A jediné plasty na odpárání jsou zde a zde za krkem. Poutko stejný materiál jako zbytek vesty. Tady je ještě teda plast podél kovového zipu.